Tak jdem do letadla, jo. Co tam? Já bych počkal tady. Už zase, jo, taky. Za 12 hodin jsme zase. Co? Já si zase vrátíme, jo. Dobrý. Jdeme. Jdeme. Kam je nula? Potřická. Pamatujete tady, jak jsme tady už tak jednou šli? To bylo 3 hodiny skoro. To bylo 3. Už to bude nějaký ten pátek. Ale teď už víme kudy, teď se už nestratí. Je mobil normálně. Zveřejní. Rušička. A jdeme pomalej, minule jsme to dali rychlejš tu cestu. Já tam se nechci zvrátit. Naše letadílko. Jak za...